Zdravím vás, přátelé. V dnešním prvním čtení uslyšíme o závěru života svatého Štěpána. Jak statečně vyznal víru v Krista a jak byl za to poté ukamenován. Štěpán, poté co pronesl svoji řeč, tak ještě dodal. Vidím nebesa otevřená a syna člověka stojícího po boží pravici. Štěpán viděl cíl, ke kterému směřuje. Nebe a setkání s Kristem, se svým pánem. Možná právě tento pohled na cíl mu dodal sílu a odvahu, aby obstál v té velmi těžké situaci, ve které byl. Také cílem nás, křesťanů, je nebe a setkání s naším pánem. Mělo by být. Bůh si pro nás přeje nebe. Poslal Krista, aby nás spasil, aby nás zachránil. Aby nám na cestě do nebe také pomáhal. A tak bych chtěl popřát sobě i vám, abychom, když přijde v životě něco těžkého, nějaké obtíže, nějaké zkoušky a možná i ten dnešní den, tak abychom si připomínali cíl, ke kterému směřujeme. Nebe a setkání s naším pánem. Taky proto já dneska stojím tady pod nebem, protože to je náš cíl. A pokud teda si máme nést nějaké slovo, konkrétní slovo na dnešní den, tak by mohlo znít a kéž zní. Nezapomínej na cíl. Nezapomínej na cíl. A znovu říkám, pokud přijde něco obtížného, těžkého, tak si zkusme toto připomenout. My přece jsme tady proto, abychom došli jedenkrát do nebe. Abychom se jedenkrát setkali s naším pánem. A tak si nenechám vzít vnitřní pokoj a radost nějakou obtíží, která možná i dnes přijde. Přeju vám požehnaný den.